Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 22: Opakování početní operace se závorkami. No a začneme prvním rámečkem. Ano, jsou zde příklady se závorkami. A co je zde napsáno? Pokud jsou v příkladu vyznačeny závorky, tady a tady jsem je ukazoval, nejdříve vždy vypočítáme závorky, poté provedeme. Ostatní výpočty. Tak jak je tohle myšleno? Příklad: 86 minus závorka, 4 plus 2 konec závorky. Takže jak to budu počítat? Závorka není na začátku, čili já musím ten začátek obsát: 86 minus. A jak to tady bylo, nejdříve vždy vypočítáme. Zatím jsme jenom přepisovali. Čili počítat budu zde nejdříve závorku. 4 plus 2 rovná se 6. Takže 86, poté provedeme ostatní výpočty, mínus 6 rovná se 80. Ten vedlejší příklad, hm, ten je trošku náročnější, může nás splést násobení. To má přednost před sčítáním, ale tady je závorka. Takže závorka není na začátku, takže se k ní musíme no, prokousat. Nejme tomu. Třikrát výsledek závorky, 2 plus 5 rovná se 7, 3 závorka znamená 3 krát 7 rovná se 21. Chápete? Výborně, podíváme se ještě na další rámeček. Tady prohlížím správně, špatně, co správně, špatně. Jo, tady je příklad a jednou je dobře vypočítán a jednou je špatně vypočítán. Tak začnu nutím správným. Čtyřikrát závorka v závorce 2 plus 1, to se rovná 3. Čtyřikrát 3 rovná se 12. Můžeme si ověřit na obrázku. Tak, jak pak? Čtyřikrát. Aha, jedna, druhá, třetí, čtvrtá skupina. Takže čtyřikrát, to bych věděl, co znamená, a dvě plus jedna. V každé té skupině je něco dvě plus jedna. Jo, je! Dvě holky a jeden kluk? Ano. Takže čtyřikrát se tady opakuje stejná situace, že v každé skupině jsou dvě dívky a jeden chlapec dvě dívky, jeden chlapec, dvě dívky, jeden chlapec. I tady to platí. Takže čtyřikrát, jeden, dva, tři, čtyři, dvě plus jedna. No a to jasně vidíme, že jich je tady opravdu 12, 3, 6, 9, 12. Vidíte, že když byste to počítali špatně, nedali byste přednost závorce, nejdřív byste to vynásobili a přičetli potom tu jedničku, tak tady vyjde výsledek 9 a to vůbec neodpovídá tomu znázornění. Takže závorka vždy má přednost. Tak, a vyzkoušíme si to na prvním cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, prohlížím si příklady. Hm? Co mají společného? Vždycky v těch sloupečcích jsou stejná čísla, stejné početní operace, ale vždycky jednou tady závorka je a jednou není. Uvidíme, ukážeme si sloupeček A, co to provede. Tak. Závorka není. Počítám zleva doprava. Jako když čtu. 19 minus 6 rovná se 13 plus 4 rovná se 17. Bude stejný výsledek i tady. Uvidíme. 19 minus závorka 6 plus 4. Čili já musím nejdříve vypočítat tu závorku. 6 plus 4 rovná se 10. 19 minus 10 rovná se 9. Hej, no, vidíte to. Co udělá závorka? Výsledek je úplně jiný. Takže pozor v těch ostatních příkladech, těch dvojících, abyste vždy nezapomněli, že tam ta závorka je nebo není. Rychlé řešení, máme to správně. No tak jo, tak se dejte do do práce a nezapomeňte, jak to tam bylo napsáno, nejdříve vždy vypočítáme závorky, poté provedeme ostatní výpočty.